Na řadě je sport z regionu. Hezký den. Na neděli 8. června připravil fotbalový klub Fotbal Třinec ve spolupráci se sportovním areálem Vitality Slezsko Den dětí s nádechem ukončení fotbalové sezóny 2013-2014. Premiérovému Dni dětí pod píšťalkou Třineckého fotbalového klubu nechybělo skutečně nic. Krásné počasí, fantastický areál Vitality Slezsko nabízející nespočet různých atrakcí, činností a zábav, kvalitní občerstvení a hlavně dobrá nálada po skončené fotbalové sezóně, ve které hlavně muži zabudovali, když zachránili Národní fotbalovou ligu. Chtěli jsme především udělat důstojný závěr pro děti, závěr sezóny, tak aby si to užili především ti naši nejmenší, pro které to tady je určené, je tu spousta atrakcí. Významní hosté v čele s reprezentačním trenérem panem Pavlem Vrbou. Samozřejmě poděkovat jak dětem, tak rodičům, kteří podporují Sveratolesti ve fotbale Třinec. A samozřejmě při této příležitosti poděkovat hlavním partnerům a sponzorům třineckého fotbalu. Akce byla také uspořádána proto, aby podpořila nábor nových fotbalových talentů od 5 do 10 let. Pomocí zvednout členskou základnu třineckému fotbalu a sportu obecně by mohl i nový projekt ve spolupráci se základní školou Dany a Emila Zátopkových v Třinci. Je takový trend úbytku žáků ve sportovních třídách a proto někteří trenéři přišli s myšlenkou takové všesportovní třídy, to znamená třída, která by nebyla zaměřena jenom na fotbal nebo jenom na atletiku, ale nabízela by takovou všeobecnou sportovní přípravu pro členy všech sportovních oddílů v Třinci. Podle té nové myšlenky by sportovní příprava začala už v první třídě. Samozřejmě ne v tom plném rozsahu, ale vzhledem k tomu, jací jsou trenéři, jací jsou učitelé, tak si myslím, že i toto už je velice důležité, aby vstoupili do toho sportovního prostředí už v útlém věku. Nabídne jim to minimálně o 3 hodiny tělesné výchovy více v kvalitních prostorách, protože víte, že u školy je travnaté hřiště, atletický oval, staví se nová sportovní hala, samozřejmě využívá se sportoviště na Borku, bazén a tak dál, takže myslím si, že rozhodně to má určitý význam. Nehledě na to, že když se podívám tady kolem sebe, tak momentálně jsou ve vedení třineckého fotbalu a u trenerských postů takový hráči bývalí jako Jakub Kavka nebo Martin Spončák, kteří zrovna sportovními třídami prošli. Největším tahákem celého odpoledne byla přítomnost reprezentačního trenéra Pavla Vrby. Nemohli jsme se v omezeném časovém režimu nezeptat na reprezentaci. Že jsem tady, samozřejmě má to spojeno s tím, že tady působí Karel Kula, který byl mým bývalým spoluhráčem v mládežnických kategoriích, takže se známe velice dobře. Pozval mě vlastně na Den dětí, na akci, kterou vlastně pořádá fotbalový klub pro děti, a já jsem samozřejmě rád, že to tak je, protože si myslím, že pokud někdy chceme hrát dobře, tak musíme mít chycený děti a vidím, že tady ten zájem o sport je, takže bude jenom dobře, když to bude pokračovat dál. A co se týká toho reprezentačního srazu, spíš se bavili o tom, že hrajeme 31. března v Žilině a že by možná se mohlo stát, že při té akci, kdy hrajeme v Lotyšsku kvalifikaci a potom hrajeme přípravné utkání na Slovensku, že bychom nemuseli letět do Prahy, ale mohli bychom přistát v Ostravě a třeba tady udělat tu základnu dvoudenní, než pojedeme do Žiliny a možná, že pobudeme 2 dny v Třinci. Fanoušky samozřejmě bude zajímat ta situace kolem reprezentace. 3 zápasy, 2 remízy, 1 porážka. Zkuste na fanouškům fotbalovým k tomu něco říct, jaký máte dojem z té reprezentace? Tak já mám zatím dojem v některých věcech dobrý, protože určitě, když si budu porovnávat zápas s Norskem a budu potom zápasy s Rakouskem a s Finskem, tak si myslím, že tam určitě nějaký rozdíl byl. Samozřejmě, že zkoušíme a na druhou stranu máme na to čas a období, možná ty výsledky, nebo určitě ty výsledky nejsou úplně optimální, jako bychom si představovali, ale kvalifikační utkání nás čekají až v září a určitě ty kvalifikační utkání budou trošičku jináčí než ty přípravné utkání. Já jsem rád, že jsem mohl absolvovat tento půlrok a poznat spoustu hráčů a myslím si, že už se mi rodí v hlavě sestava a to, abychom byli z té kvalifikace úspěšní. Samozřejmě, že nás čeká těžký začátek, ale doufám, že to zvládneme dobře. Z reprezentačního olympu se Pavel Vrba podíval dolů mezi řadové fotbalisty a vyjádřil myšlenku, jak pomoci českému fotbalu. Já si myslím, že se teďka pohybujeme takovým bodem mrazu, protože bylo období, kdy jsme měli nejlepší hráče ve špičkových klubech. Teď bohužel jsou to jenom jedinci, kteří v těch špičkových klubech jsou. Ale my samozřejmě musíme začít tam, kde jsme začali před 30 lety, to znamená se sportovníma centrama, to, abychom měli hráče v těch nejlepších klubech a aby nám vycházeli potom do těch dalších klubů. Takže
to si myslím, že jsme trošku zaspali a dneska nás přeskočili různýma centrama národníma, svazy jako třeba Rakousko, Belgie, Francie. A my se musíme vrátit taky k tomu, abychom doopravdy ty nejlepší hráče měli v určitých střediscích a věnovali se jim co nejvíc. Takže určitě žáky všude, ať jich je co nejvíc a potom tyto hráče soustředit asi do těch center, kde bychom to chtěli vybudovat. My jsme přesvědčeni, že tady je vynikající zázemí v Třinci. Proto i v tomto roce jsme neměli problém získat statuty sportovního centra mládeže i sportovního střediska mládeže. Takže jsme přesvědčeni o tom, že ty podmínky tady jsou výborné. Momentálně máme nějakých 12 družstev tady, asi 250 hráčů. Samozřejmě ty ročníky jsou různé. Jo. Některé ty mladší máme dostatek, těch starších dá se říct obecně je méně lidí. Těžko říct, čím to je, jestli to je tím daným ročníkem, anebo nějakou tím růstem těch kluků, ale snažíme se samozřejmě dělat všechno pro to, aby jsme měli všechny kategorie naplněné a věřím tomu, že není doba daleko, kdy to tak bude. Pavel Vrba měl na fotbalovém dětském dni ještě jednu důležitou funkci, a to pomoci třineckým funkcionářům ocenit osobnosti mládežnického fotbalu ve všech kategoriích od U7 do U19. Sošku pro osobnost týmu si odneslo 27 hráčů a oceněny byly i tři nejmladší týmy třineckého fotbalu U7, 8 a 9. Oficiální část odpoledního programu vrcholila autogramiádou fotbalistů třineckého Ačka. K odpovědím na naše otázky svolil kapitán Benjamin Vomáčka. Viděli jsme, že Žižkov je silný mužstvo, že venku moc neprohrává, na jaře vlastně vůbec. A my jsme nechtěli doma prohrát, protože chtěli jsme se rozloučit s našimi divákama. S tímhle soutěžním ročníkem jsme se chtěli rozloučit vítězstvím a jsme ho i potřebovali, aby jsme byli v tom středu tabulky, protože kdyby jsme prohráli, tak bychom mohli dost klesnout. Jsem rád, že se to povedlo. Co byl ten, řekněme, ten hlavní impuls k té záchraně? Ta mozaika se skládá asi ze všeho, co jste tady vyjmenoval. Jak dobrý tréninky, tak dobrý kolektiv, dobrý hráči. Povedl se nám začátek, to bylo taky důležité, že jsme doma vyhráli s Ústím. Takže když se to vezme takhle kolem a kolem, tak to jaro bylo skvělý. Nemůžu vyzvednout jednu věc, která by k tomu směřovala, nebo kvůli které to bylo, ale byla to ta mozaika všech věcí. Myslím si, že ten tým v té jarní tabulce, v těch 14 zápasech jsme byli čtvrtý, takže určitě kvalita v tom týmu je, ale taky vím, že pár lidem končí smlouva, nevím, jak to tady všechno bude. Kdyby to zůstalo pohromadě a třeba 2-3 příchody ještě by se nějaký povedly, tak věřím tomu, že ten mančaft by nehrál střed ligy, ale ten vršek. To, co jsme vám chtěli prostřednictvím zpravodajské relace sdělit, se vešlo tentokrát do jedné reportáže. Jsme rádi, že se díváte. Na viděnou.